Ve středu 2. dubna se v univerzitním kině Skala konal další ročník akce s názvem PlayStation Noc reklamožroutů. Co bychom si pod touto akcí měli představit, nám přiblíží hlavní organizátor David Horáček. Noc reklamožroutů založil v roce 1981 Francouz Jean-Marie Boursicot. V tom roce začal sbírat reklamy ze všech možných zemí světa, vytvářet si takovou filmotéku, připravil pásmo těch reklamních spotů a začal je nabízet, posílat po celém světě. Já sám pořádám Noc reklamožroutů třetím rokem. Je pravidlem, že na každé noci reklamožroutů rozdáváme divákům nějaké předměty, kterými mohou vyjádřit svoje nadšení, svůj souhlas, nesouhlas s loukerou reklamou. Letos jsme se rozhodli pro frkátka, v některých letech to byly ku příkladu tleskátka, nicméně podobné věci. Divák, který navštíví PlayStation Noc reklamožroutů, se může těšit na zhruba pětihodinové pásmo reklam zhruba z 50 zemí celého světa. Samozřejmě nepromítáme to pásmo v jednom kuse doby, asi málo kdo vydržel. Pásmo je rozděleno do 4 sekcí, které jsou přerušeny 10-minutovými přestávkami. Máme tady DJe, generálním partnerem Noci reklamožroutů je PlayStation od Sony, jsou tady připraveny herní konzole, dalším partnerem je Microsoft, který nabízí svoje produkty, je tady bar, je tady restaurace, určitě bude hodně zábavy až přes půlnoc. Když bylo před nedávnem nově Kinoskala otevřeno, tak jsme neváhali, kontaktovali jsme jeho provozovatele a byli jsme schopni se dohodnout, jsem tomu velmi rád. Není to soutěžní přehlídka, nehlasuje se, není tady žádná porota. Je to zkrátka zhruba pětihodinový proud televizní a filmové reklamy. Pro Muni TV Martin Šeda.